všem Klokanům přeju šťastné a veselé Vánoce. Přejeme hodně dárků Klokanům. A šťastný nový rok 2018. Zelenobílé Vánoce a šťastný nový rok přeje Bohemka. Zelené Vánoce a bílý nový rok vám přejou zelenobílí Klokani. Veselé zelenobílé Vánoce a spoustu výher na hřišti. Šťastný Klokani Vánoce a šťastný Klokani rok přeje Bohemka. Bohemka přeje šťastný nový rok. Ať se v roce 2018 daří, a ať se narodí spoustu malých bohemáků.